Dieser so Skihojen. Dneska si podívám na kdo je Ongos z Bezdiářci. Je to od Vize, jo. Tak a jdu se na to podívat. Jdu se na to podívat s váma, takže jdeme. Ta se jmenuje Longose a Longose se objevil v Čechách, jakože tady. Opravdu. Teda, jako on se snaží těm lidem jako by pomoc i pomoc, protože když se jí dělat dlouho, to vám řekne vyzvali. Tak jo, můj pál. Je to celá kost, je to dlouhý, než tady jen, a je to jeden tisíc metrů dlouhý, možná je to ještě víc dlouhý. A cítíte kořitou, jak se říká, kořice, já ten způsob něco. To je takový vizor, jo, taky můj Ongos. Je, je dobrý, a když se dělá dlouho, tak z vás to dělá popel. A je to strašně dlouhý, vidíte to, jak je to úplně jako on má šel řívu, jo, po těch kostech všechno. On má řívu po celém tom, ne jak mám říct, ale po celém těch kostech má řívu. A furt, on se jíbe, že ono, se jíbe, jestli on se pohne, ty kosti jdou jakože za ním, jako dej to bovat. Tak to jíte, Když může jablke, můžete opravit, ale jestli se jí jablko, nějak zase já popel. Takže jo, takže tohle by bylo asi světové, asi všechno. Možná zase ještě kouknu na Sandheada. Pokud a ještě tam je Kornoket. No nejen z té Kornoket, ale pokud jíte, to je Kornoket. Když ty by to dopadne dáři, jestli znáte Kornoketa, Sandheada, Ongosa, Ongosa dva typy svýho,
short dongles, short horse, a pojem takový ten meat horse, to je taky dlouhý jako dongles, a short horse je zase menší, je to takový ohnivý, jo. Příště meat je to zase z masa, jo. Masový kůň, dlouhý kůň. Jsem říkal angličtině Kongos a myslím, že to musím někdy říkat, aby to bylo. Takže jo, uvidíme se ještě já, co jim čus. Tomorrow is so